v daleké budoucnosti. Na planetě Nový svět. Jsem poslední kluk na světě. Časem to zůstane jen já. Žijí jenom muži. Každá naše myšlenka je viditelná. Říkáme tomu hluk. A najednou... Co se tady stalo? ...se tu zjeví... Stůj! ...žena. Ještě nikdy jsem holku neviděl. Teď... Musí odsud vypadnout. Jestli ji chceš zachránit, musíte jít okamžitě. Začne... Jste připravený? Jo. Chaos. Ve čtvrtek ve 20:15 na Joj Cinema.